lidi, já jsem Studna a tady je se mnou Tom. A tohle je naše první video na druhém kanále. V odkazu budou naše jakože kanály, které máme já a Tom. No. A budeme natáčet jakože různé hry. Jako ty máte třeba Eurotrack, GTAčko, Farming, Bus Simulator 16 a Track, jakože MP, jakože s Eurotrackem a ještě třeba Minecraft, to je úplně jedno. Budeme natáčet hlavně s Tomem a někdy i sami nějaký série uděláme třeba, že jo. Můžeme udělat nějaký série, mě to úplně jedno, budeme dělat streamy. Možná teďka asi za chvíli uděláme. Jo, asi za chvíli bude nějaký stream, byste jenom o tom věděli. Pokud jo, asi, no to je jedno, nebudu říkat čas. A budeme teda natáčet teda hlavně hry, možná nějaký ty vlogísky, že jo. Jaký ty challenge, no, asi jo. A nějaký ty série. Mám volant, Toastmaster T150, takže budeme i řídit volantem hlavně. To mají nějak, včera jsem ho i zprovoznil, takže je už bez problému. A to už asi bude konec, že jo, to má takového zkrátkého informačního videa. A já se teda s váma loučím a ahoj! Čus.